Ahoj, tady Sid a dneska si budeme vyrábět tu slibovanou líbovnici. Budeme na to potřebovat 35 gramů cukru, 65 gramů dusičnanu draselného, čím více to rozmletý na menší prach, tím líp. Potom budeme potřebovat něco, v čem to budeme míchat. Tady mám připravenou tu sklenici, ve které jsem to dělal dřív. Něco, do čeho to budeme nalévat. A takovou nabíračku. Tak. A poslední věc, kterou budeme potřebovat tady, tak je tohleto. To si, pokud nevíte, co to je, tak si uvidíte na starší videa. Je to taková ta věc, jak to takhle vytáhnete. A můžete použít i samotnou zápalnici, ale to je z toho, si myslím, že bude lepší. A ještě lepenku. Tak, teď přejdeme k první části. Druhá část bude venku, protože budeme používat pánvičku, budeme to vařit. Takže já teď trošku zase nastavím, abyste to líp viděli. No a vlastně ještě budeme potřebovat trychtíř. To už je asi všechno. A jinak, kdybyste nevěděli, ten dusičnan draselný můžete sehnat v drogerii jako sanitr. Používá se to do nakládání masa na uzení. Nepotřebujeme. Nebo to můžete koupit v chemickém obchodě, ale bude to vypadat nějak takhle. A je to samozřejmě lepší, když koupíte v tom chemickém obchodě. Samozřejmě ne z každého obchodu budete mít takovouhle pěknou krabici na to. No, takže otevřeme si tohleto a jdeme si tam nasypat ty dvě věci. První tam nasypeme cukr. Cukr se tady používá jako palivo a ten dusičnan jako okysličovadlo. A ještě ten dusičnan, kdybyste to kupovali v té drogerii jako ten sanitr, tak to budete mít takový částečky, takový krystalky, takže to si musíte třeba ve třecí misce nějak prostě rozemlít víc. Tak a taky se to, no, bude se z toho kouřit, teda, když to ještě víc namelete. No a teď už by to hořelo, kdybychom to zapálili, ale my si to ještě uvaříme. Ještě to musíme teda promíchat. No a takže máme ten white mix, tomu se tak říká, já tomu tak říkám. A teď se přesuneme ven a půjdeme si to uvařit. Takže venku. Takže jsme venku. Asi vidíte, že to je trošku špinavý, ale to je od dřívějších líbovnic, když jsem to vařil. Takže teď se tam nasypeme. Tak. A ještě jsem si přinesl trošku vody. A trošku to tím polijeme, ale jenom tolik, aby se všechno v tom rozpustilo. Nic tam toho nedávejte. A začneme to míchat. A budeme čekat do doby, než to nezačne bublat. A cukr karamelizovat. Vidíte, že se to už vaří a teď necháme jenom odpařit vodu a budeme to moct tady do tohohle už nalejt.
Tak, teď to už musíme nechat jenom zaschnout a už to bude připravený k použití. Můžete například udělat ještě další. Mám tady ještě takovýhle a je v nich zastrčená prskavka. Protože jsem zrovna neměl žádnou západnici. Tak a až to zaschne, tak si budeme ukázat, jak to funguje, ale i když jste to viděli už v tom předešlém videu, tak je to jedno, tak se ho budeme stejně ukázat. Tak já počkám a budeme si to někam odpálit. No, vypadá to jako úspěšný. Fuj. Ty vole. Super. Jak jste si divili, že byl ten střih, tak to bylo selhání toho vytahovacího drátku, protože já jsem to moc zakryl a on tam nebyl žádný vzduch, takže to nějak nemohlo hořet. Teda nevím, proč to přestalo hořet, když tam bylo okysličovadlo, ale to je jedno. Proč to přestalo hořet, no takže jsem to pak musel zapálit sirkama, ale viděli jste, že toho funguje, ta dýmovnice, takže no a takže si mám vzít po naučení, že to už tolik nemám zalepovat tou lepenkou. Tak. To je všechno, mějte se a ahoj.